Zdravím tady Trot, vítám vás u druhého dílu naší SS kampaně, tedy kampaně Soumračných sester, aby bylo jasno, ve které nás dneska čeká bitva proti hordě goblinů a pokud tady zvítězíme, tak zlikvidujeme našeho prvního a zatím taky jediného nepřítele, takže pak bude na pořadu dne rozhodnout se, kam dál. Asi nejlepší řešení bude obsadit celé obsidiánové vrcholy a potom taky co nejrychleji zlikvidovat klan Mulder, než se stane moc silným a otravným, ale všechno hezky po pořadě. Nejdřív musíme vyhrát tady na tomhle z tom bojišti. Taky jsem pojmenoval jednotky, tak uvidíme, jestli to kluci přežijou. Máme tady nájezdníky smrti, anebo to možná měli být smrtící nájezdníci, teď si nejsem jistý. A potom taky jestřáby z Čarolesa. To Y tam mělo být zcela určitě. Takže jdeme na to, nebudeme se tady zdržovat. Ta bitva bude pravděpodobně dlouhá, protože té armády, toho vojska tady není zrovna málo. Tak jo. Odhadem 3200 goblinů proti tisícovce elfů. Základních elfů a několika driádám, na ty se můžeme podívat, až budeme na bojišti. Ale ten poměr se mi zas tak moc nelíbí. My budeme muset vsadit na těch pár lepších jednotek, které máme k dispozici, plus na našeho hrdinu. Ale jak tohle to dopadne, to se teprve uvidí, ok, takže zkusíme štěstí 6 magických proudů. Jo, tohle je lepší. A my zahájíme rozmístěvání, jasně, takže nepřátelé jdou sem. Tihle jsou zde. No a my se mrkneme na driády. Nevypadají vůbec špatně, pokud enti jsou chodící stromy, tak driády si představují jako chodící křoví a přesně tuhle tu úlohu taky plní v bitvě. Mají rozptýlit nepřítele, abychom ho mohli zlikvidovat s našimi střelci. Tak jo. Jak my to uděláme? Hele, já to budu muset trochu kajtit. Tady přesto nejede vlak, tak počkat. Střelci, střelci, jízda. Čarodějka. Vás asi použijeme. Ať můžete střílet na blížící se jednotky a pak se stejně možná stáhneme. Pak se stejně možná stáhneme. OK, teď co teďko s orlem? Potřebujeme zabít šamana, než tam začne rozjíždět nějaké zběsilé akce. Tak, vy pojďte sem. Vy pojďte tady. Jízda. A jo, jízda, toto jde takhle. Takhle. No, i když možná bychom mohli poslat nějaké driády tady tímhle s tím směrem. Tak jo. Už se to na nás začíná zbíhat. Už se to na nás tady začíná zbíhat. My tady máme tohle z toho. Musíme si dát pozor na nepřátelské střelce. Jo, tohle není špatné. Tohle není špatné, jak to tady vypadá?
Okej. Ty dostali buff? My to tady vykajtujem. No, problém s vozama je, že ty se vždycky vrátí. Takže úplně ideálně. Úplně ideálně to nevím, jak vymyslíme. A musíme dávat majzla, tady ti střelci jsou ještě v klidu. Tak. Tak. Zaměřte tohle. Použijeme našeho hrdinu jako... Jo, macha. Můžeme trošku začít zdrhat. Tak, ten šaman je skoro down. Teď tady potřebujeme se dostat, driady. Jako mně se vůbec nelíbí, jak se to tady na nás řítí, protože nemáme na to, nemáme čas tady s tím něco ještě dělat, ale... Naběhněte do těch goblinů, nemůžeme tam nechat tohle bojovat moc dlouho. Tak. Výborně, tady to funguje. Tohle se to zdrhá. Doražte ty zdrhající zmetky, protože oni se vrátí, jako to my víme, že oni se vracejí. Tak, super. Teď. Střelci půjdou sem. Já to ještě udělám asi jinak, že kopíníky tak nacpu doprostřed. Driády nacpu z kraje a budeme kajtovat. Budeme prostě kajtovat. Tak. Šaman je down. Jo, tyhle si už se nevrátí, super. Takže doražte, víte co, doražte šamana. Protože on by se jako vrátit ještě mohl. Kulgeren šikovná. A já to rozhodně nechcem. My ho potřebujeme zmlastit tak, aby zdrhnul úplně. Tak. Střelci jsou nachystaní a já potom budu potřebovat tu jízdu na... na nějaké destruction. Tak to můžeme střílet? Nebo šesteřně ještě? OK. Výborně, co ten šaman? Nečám to nehodla vzdat, jo, driady, ty musíme vrátit zpátky. Tebe taky vrátíme zpátky, protože teď budeme potřebovat kouzlit naprosto brutálně efektivně, abychom dokázali vyhrát. Tak, vy prosím nalaďte do těch vlků. A ty pojď tady tímhle s tím směrem. A driady. Dobře, tak nenaletíte do těch vlků. A sakra. Zas někdo vyrušuje. Tak, co ta jízda? OK, teďko, jízda. Ten šamán mě štve. Moment. Použijeme orla, aby ho dostal. A tu jízdu já potřebuji dostat sem. Protože tady je strašná spousta střelců, kteří si s těma orlama jen tak jako neporadí. No, to úplně nebude fungovat. Tak. Musíme trošku přibrzdit a donutit na nás zautočit, co tohle? Vlčí jezdci, ok, tak nalejte do nich. Ty byste měli zlikvidovat hodně rychle. Počkat! Tak. Výborně. Vlčí jezdci jsou down. Teď. Potřebujeme sem dostat vás. A udržet to na místě. Abychom mohli střílet. Jo, bez toho to nebude fungovat. Kde je ten goblíní, nebo goblíní orčí šef?
Tady někde byl. On tady někde byl a zdrhnul. Jo, vlčí jezdce nemá cenu dohánět, hele. Potřebujeme ty jednotky dostat tady zpátky, protože tady je náš šéf sám a to jako není dobrý, jo, úplně. Tak. Výborně. Takže. Tady se bojuje, máme kouzelníka. Nahoď tady toto. Vy by chtělo trošku jako focus fire. Tak to. Tady máme ještě driady, takže to tady zkusíme jako zacpat. Oni driady nejsou úplně nejpomalejší. Horčí válečný šéf, jo, zkusíme zdrhnout. O, pozor. Tak. Po nich rozstřílejte to, tady by to mělo padnout. Tady to snad padne taky. Tady se potřebujeme stáhnout, protože tady nás rozsekají, pokud tady zůstaneme, ale tady máme jízdu. Navíc jsme odlákali docela dost nepřátelských jednotek. Dejte tady buff na ty driady. Tak. Prosím vás, tady běžte pomoct, aspoň jední, musíte tady pomoct s těma orkama, protože jinak to jako jsme totálně v háji. Orčí válečníci, já už to tady tak jako nějak porozděluju. Tak to, tady jsme se dostali back, parada. Tady tohle se nesmí vrátit. Tak, vpálte to sem. Ty máš střelbu. Likviduj to. Pojďte taky tady. OK, jak to tady vypadá? 11 vteřin. Tady jsme vyhráli. Super, takže můžeme jít dál. Tady potřebujeme pomoct, takže vy pojďte sem. Protože ty driády už to moc dlouho podle mě nevydrží. Ty driády už to podle mě moc dlouho nevydrží a jakmile se zlomí driády, tak končíme. Jo, nebo nekončíme, ale jakmile budeme muset ustupovat se střelcema, tak to prostě nebude fungovat úplně. Jo. Vlčí jezdci. Se samozřejmě zpamatovali a my jsme nebyli schopni dohnat a vyhnat. Já tady mám někde orla. Ha, pojď sem, orle. Jo, počkej, ne, nemůžeš. Nemůžeš, protože ten goblinní šamán se pořád může vrátit. Ha! Tak jo, no. Tak, pojď si zaplivák. Ale nevadí. Tak, postavte se tady, začněte střílet. Tady nám co zdrhá? To zdrhají ti vlčí jezdci? Jo, nice. Ten fokus, tak ten fungoval. Vy tady po nich. Vy tady po nich, driady zdrhaj. Nevadí. Napálte to do nich a zkuste je jako zvrátit, víš co? Charge dozad. A vy tady nemůžete střílet takhle blbě, jako to prostě nebude fungovat. Tak. A zkusíme s váma zdrhnout, tady musíme zdrhnout. Tady musíme zdrhnout, protože jinak nám to všechno umře. A to nechce úplně. A tady můžeme dát zbroj, takže já potřebuji, aby ty driády vydržely ještě chvilku. No dobře, tak to je zbytečné, protože právě začne zdrhat. Aha. Tohle ten kopec nepřátel se teď začne pohybovat směrem k nám. Doražte to. Uši, nemůžete, nestřílejte takhle neefektivně, jo? Jako to nefunguje. My potřebujete střílet tam, kde zrovna nikdo není. Tak, goblini, parada.
tohle zlikvidujte a ty... Jo. No ty seš tady jako v první linii proti goblinům a budeš se tvářit nebezpečně a zkusíš to tady ubránit. A sakra vozy. Dobře. Vozy nejsou dobrý. Tak, tohle si to musíme vyhnat. Tady máme driady. Tady máme tohle, to se možná zpamatuje. Zkuste naběhnout sem. Počkat, ne tady to, do těch goblinů, jo. Tohle si to umírá. Co ten orel? Tak, orel. Za chvilku máme orla. Nech ho zdrhnout, zkus ho nechat zdrhnout a pojď nám pomoct, protože tady jako budeme potřebovat pomoc. Tady se nám to docela jakože rozklížilo. Ale tady hrdinský mák za chvilku je schopný kastit znova, takže tady potom hodíme něco málo. Jízda, super. Pojďte back, hoši. Je vás už jenom 16, jo? Myslí na to. Tak, tady jsou orčití, ty zkuste zlikvidovat. Tady to celé zdrhá, tady se nám to zpamatovalo, teď. Ty můžeš znova hodit kouzlo. A kam to chceme nacpat? Hele, zkusíme to nacpat tady. Tady jich je docela do... Jú. Mohli byste prosím zlikvidovat ty vozy, než mi tam přejedou úplně všecky? Tak. Tak. Nice. Tady se bojuje, tady to potřebujeme, tady to potřebujeme pořešit. Tady to potřebujeme pořešit. Tady se nám zpamatovali driady, takže zkusíme dostat tam, kam potřebujeme. Teď, orel. Přiletají orly. Jo, jenom jeden. Jo. Oni ještě nejsou zlomení tady tyhle, ale já je nemůžu nechat do toho bojiště se vrátit. Takže budeme dohánět, co můžeme. OK, musíme pryč. Musíme pryč, protože jinak nás tady rozsekají, ale v klidu. Ty vozy konečně zdrhly. Tak, kde nám tady bojuje nějaký jako hrdinný poslední vzdor? Dej tam na ně bonus. Tak, tady to nefunguje úplně dobře. Tak. Tak, tady jsou nějaké driady, zlikvidujte ty zdrhající gobliny, i když... No, je to jako docela plitvání, jo, ale... Kde je jízda? Tady. Parada. Takže jízda se backuje zpátky a pár chargeů dozad. Spotřebovali veškerou munici? Kteří? Tak. Tady to musíme vpálit. Tady to musíme vpálit, tady to je docela jako problém, ale to nevadí. Ta nám zdrha, vrať se, jo, ty stejně už nemáš žádnou manu, ale to nevadí. Tak, teďko tady vpálíme do těchhle z těch zmetků. Nemám generála. Generál, pojď sem. Kde je orel? Pojď sem. OK. Tady nám to rozštíplí. Aha, vy nemáte munici, jo? Ti střelci vůbec nemají munici. Aha. Tak jo. Tady jsou jednotky goblinů zlikvidované. Pryč, bacha. Nenechte se zbytečně zlikvidovat, jako pryč. Tyhle zdrhaj. Jo, on je tady ještě ten generál. Musíte ho zabít.
Ten měl umřít, no, to je pravda. Takže ten generál neumřel, to je naše tady prokletí. Velké. Kde je ten generál? Je on? Jo. Tak máme orla a máme generála, to by teoreticky mohlo stačit. Tady máme já jsem říkal, že se ti plci zpamatujou a budou se vracet. Jaj, ale jestli ten generál padne, tak bychom to mohli vyhrát. Tak, naběhněte sem. Tak, tohle se láme. Jaj, on se ten vrátil, ten goblinní šaman, chápete to? On se vrátil, ten goblinní šaman. Tak, umřel tady tenhle chlap. Potřebujeme zabít toho goblinního šamana, ale tím nám budou ty jednotky chybět tady. Tím nám ty jednotky budou chybět tady, prostě kde se má, kde mají. Jenže... No, ten goblinní šaman byl úplně kousek u hranice. A stejně... dobře, tady nám to krásně zdrhlo. Tak, teď už se nevrátí. OK. Tady máme driády. Holky, schovejte se v lese. Musíme dohnat tady ty zdrhající zmetky. Potom si ideálně odpočinout. Náš generál má naštěstí ještě jako docela dost života, jo. Takže... takže tohle je v pohodě. Zdrhněte tady k těm driádám. Tak, tyhle si už se nevrátí. Super. Super. Tak jo. Co je tady toto? Jo, prosím tě. Naběhněte do nich. Koukejte sejmout, jich už tak jako není moc. Tak. Teď máme jízdu. Já je potřebuji dostat zpátky a zkusíme je tam trošku... jakože vy to. Musíme tam s nimi jakože trošku něco vymyslet. Tady to je co za partu. Kompletně bez munice. Tak. 33, pojďte pryč. Tak, sejmeme tady tyhle gobliny. To budou všichni, je přátelští. Teď potřebujeme jenom morálku. Tyhle orly jsou taky skoro jako dead. Tak, to rozděl a panuj. Pojďte pomoct. Jo, jich je 6, ještě potřebujeme, aby to přežili. My máme nějaký bonus na boj v lese, nebo tak? A my máme strašně všechny vyčerpané, my to musíme dát... musíme využít toho, že máme tady ty letce. Najít tyhle ty izolované cíle a prostě je rozsekat. Zároveň potřebujeme, aby se nám vylečili. Nebo ne vylečili, ale aby... tak, naběhne to tady.
Jo. Jo. Jděte se na to. Armádní ztráty. Ha. Tak, tíhle jsou down. Tady tohle z tu partu musíme dostat. Ale pojďte sem, ale žádný kvalt. Jo, pojďte jako tak pomaličku. Ještě tady je nějaká parta goblinů, která by mohla dělat problémy. Já jsem měl dřív sejmu toho horčího šefa, pak by to mohlo dopadnout trošku i líp, ale... Hele, je to v pohodě, neumřelo nám nic, co nemůžeme nahradit snadno. Tak. Ale nejvíc mě štve, že jsem investoval tolik času svého orla, abych dohnal toho goblinního šamana a stejně mi to bylo patné jak mrtvému zimník, jo. Že prostě... Mi to nebylo vůbec platné, tak bych to jako nazval. Tak, teď je ještě tady tahle parta. Škoda, že ne to, škoda, že se nám nepodařilo zachránit kouzelnici, protože teď by ta její magie byla hodně dobrá. Zase bychom měli na hromadu kouzel. My tam budeme muset vzít, nalítnout tam s hrdinou. Hele. Tady je izolovaný cíl. Vypadí s tím. Tady je izolovaný cíl goblinů. Pojď nám pomoct. Tak. Musíme mít tady tohle. To je skoro nikdo nedává damage. Tak tohle z toho musíme použít. Do mrtě. Tak, orly nejsou úplně dobří na pronásledování. Tyhle si jsou mnohem lepší. Takže to do nich vpalte a zkuste trošku si jako spočnout. To má taky strašně jako velký vliv. To má taky jako strašně velký vliv. Nechcou tady nechat ty střelce nechráněné. Nechcou to udělat. Zdrhej, opatrně. Tak, blbý je, že oni tu munici mají a já ne, no. Víte co? Nemůžete. My to potřebujeme. Tak ty, ale ne. Kruci, ne. Neříkej mi, že se teďko vzdáte, jakože. Tak naběhněte sem. Naběhněte sem, protože tady jako musíme to zlomit, jinak nás rozsekaj. A dobrý, vypadá to, že ta morálka se trošku bufla. Načaržuj to tady. Super. Tímhle z tím už toho mají dost.
Tyhle si už toho mají taky dost. Tady ještě poslední parta goblinů. Withdraw! Quickly! Go! Swiftly! Bringing harmony! Bacha! Bacha na ty učišníky. Dobře, zdrhaj mi, ale to nevadí. Tak. Dostaňte je. Ne, že se zlomíte. Tak, tohle spadá, tohle padá. Tohle padá taky, nice. Huh. Docela dlouhá bitva. Kdyby nám nedošla munice, tak jsme na tom líp. Jakože o dost. Ale zabili jsme 2300 goblinů a orků. To není vůbec špatné. Doufám, že půjde doplnit ztráty, protože jinak jako máme trošku problém. Jinak máme trošku problém, ale teď s tou municí to by zase mělo být na něčem jiném. Tak. OK, dostali jsme nějaké prachy, 10%. 10% je aktuálně dar z nebes, jakože. Tak ten goblin zdrhnul, překvapivě. Můžeme navštívit Dainovu kovárnu. A jo. Dáme si to zase vylepšit postupně. Ono by možná než... No, ale my si musíme zaútočit, takže... Takže budeme stejně rozbití. Tak, chceme co? Jo, já si můžu vybrat jenom jedno. 9 útok, obrana. A nebo zranění způsobené střelbou. Já jsem si říkal, že všechny by byly trošku jako moc dobré. No. Dáme si vytí lesa. No, elfové s tím útokem mají trošku problém. Tak. No a teď jenom ještě to musíme zopakovat. Už tady nejsou jakoby... It will be a glorious battle. Už tady nejsou generálové v té bitvě. Takže bychom to teoreticky měli rozsekat. Což samozřejmě neznamená, že to rozsekáme. My jsme rozbití úplně nehorázně. Tady ty naše jednotky jsou všechny skoro mrtvé. Ale zas mi to dalo, že nahradíme driádu kopíníkama, až budeme moct mít ty lepší. My potřebujeme něco, co udrží tu lineu a driády v tom nejsou úplně nejlepší. To je spíš flankovací útočná jednotka základní a na to jako vážně nebudeme investovat místo v naší armádě, to fakt ne. Ti vlastně základní kopíníci nejsou špatní, ale oni zase nemají takovou obranu. Tak. Zahájit rozmisťování, hele. Jo. To je úplně vtipné, kolik nás tady je, jako to je tak cute. Eternal Guard. To je tak zatraceně cute tady toto, no nic. Máme našich 9 tady jezdců. Výhoda je, že mají všichni zase už jakoby, a máme orla. Že všichni už jsou zase jakoby si věží hodně, takže v tomhle z toho by to mělo být v pohodě.
ta únava šla do kopru. Výborně, no, ten les tady jako, a s kým ten les spolupracuje, s náma nebo s nima? S náma nebo s nima, no, je. Tak musíme zlikvidovat ty střelce hned zavčasu. Protože jinak jako... Aha! Vrání se otočili, ale to nevadí. Tak. Těch vlků je 7. Slovy 7 vlků. Tak, my to tady trošku po to. Rozděl a pánuj. Rozděl a pánuj. Tak, výborně, vlci jsou dávno, už se nevrátí. Back. Proč vy nestřílíte? Na co se čeká? Máš záhřmí, nebo... Jak to tady funguje? Back. Už máte nabito? Skoro. Tak. Tak, výborně, tady pryč, vy tady musíte se dostat jako bokem, říkám. Tak. Back. Nice, tady to funguje pěkně, teďko, by to chtěl jako nějaké to kouzlíčko. Mocného havrana. Tak to. Pryč. Nikdyž. Naprte to tady, jako, protože... Okej, driady. Aha, celou dobu tady jako se flakáš a míříš bokem, taky dobrý. Tak. Tady tohle z toho můžeme zlikvidovat. Driady stejně potřebujeme vzít jako v grupě, protože jinak je to... pryč, zdrhej. Tak. Tohle prosím rozstřílejte, děkuji. Jak to tady vypadá? Nice. Už začne zdrhat. Nějaké ty havrany tady nahoď. On tohle je docela riskantní, dávat tam ten over... Overcast, protože by nám mohlo zabít našeho vlastního generála, teda našeho vlastního kouzelníka. Nice. Tohle už nemusíme dohánět. Končíme bitvu, vyplníme tady to město. Protože tady to nechci mít zabrané, jsem jako úplně mě neláka. Tak.
Tady tohle mě jako úplně neto neinteresuje mít zabrané. Nikdyž. Zas na druhou stranu. Total destruction. Regrettable, but necessary. Our quest resumes at sunrise. Tak. Boj proti zelenokožcům. Itching for fresh battle. Já bych se tam strašně rád na něho dostal, protože on to bude chtít zabrat zpátky, já ho úplně vidím. On sice neprojde skrz. Awaiting duty. Ale my taky jsme docela hodně rozbití, jo, tak jako nebudu si nalhávat, že tahle armáda je v dobré kondici. Překvapivě, když se tak dívám, tak nám neumřela ani jedna jednotka. Jakože, myslím tím celý oddíl. Jo, ne. Tohle vřesoviště se počítá, jo. Tak to je jako další cíl, no asi úplně. Je spíš klidné vřesoviště, ne? Neutrální vřesoviště, a kde máme to nepřátelské? Tak. Jo. Bychom ho mohli zabrat, ale dokud je neutrální, tak je to v cajku, si myslím. No, tohle jsme zlikvidovali, teď tady možná to budou chtít zabrat kašpárci, já jsem to možná měl sebrat, no. Ale to je takové, ty vřesoviště jsou tak blbě rozhozené, že to ani nepatří, do jedné provincie. A je 15 000, to je docela dost. Nebo tak, jako dost, je to slušný náklad. A zase když to zabrou Nehekarovi vyhnanci a my s nimi budeme mít za dobře, tak by se to mohlo počítat, že to je naše, jakože chápete, jo, že to je taky řešení. Možná když to budou mít zabrané spojenci, tak se to bude počítat, že to je přátelské vřesoviště a budeme v pohodě. Se uvidí, no a co teď tady tyhle stoprčko, jo. Teď nám tady někdo umře, chápete to? Okay, no. Ještě si, no i když, počkat, to nebyly základní jednotky, ha. To už bych měl mít, ne? Lovecký pes, taky dobrý. Tak. Já bych se s dovolením chtěl prokopat na naše území, takže se začneme léčit. Tak, máme další level, to znamená co? Ta rychlost není špatná, ale spíš ti pojedeme jako možná zbroj. Fyzická rychlost není špatná. Fyzická odolnost je fajn, to funguje proti střelám, to funguje proti základním jakoby, boji na blízko. Můžeme mít orla, můžeme mít jednorožce, docela dost věcí, ale my chceme úhyb. Protože se potřebujeme dostat na tuhle tu kletbu. No a potom budeme doufat, že budeme mít dost many. A výborně, level a můžeme hnedka další, 8000. Wow. To se dělá 10 tahů. Tohle se dělá chvilku. Tak, co tady potřebujeme? Kovárna lesních elfů. A my potom dostaneme se k válečným tanečnicím a válečným tanečnicím skupím. Hm. To není špatné tohle to teoreticky, ale počkat, co chceme dál? Jo, já nemám. Počet druhů.
Jakých druhů zase? Je tohle. Takže my na to potřebujeme růst, tak jako tak koukám na některé věci. A na tohle to ne. OK, no nic, každopádně, hele. Švihnem tady tohle, protože potřebujeme prachy. To jako jasná věc. A teď je otázka. Tenhle barak je úplně zbytečný, protože dviali nechci. Jo. Možná bych si udělal větevnici a stromovce, ale mohli bychom možná nějakou kavalerii. A nebo spíš jako lepší střelce. Zase potřebujeme kovárnu, koukám. No, kolik máme peněz ještě? 7000, to znamená, tohle to máme na vylepšení, že jo? A ještě nám zbylo. Tady ty věci to všechno chce vylepšit. Aha. Obrana v boji získá 49. 38, bonus proti malým, bonus proti velkým. Vázy 75. Možná, hele, rezignujeme na věčnému stráž a půjdeme na válečné tanečníky. Já jsem je nikdy moc nepoužíval, to je pravda. Tohle nám zvedá 10% sílu střelců pro všechna vojska. To asi jako... Příští level dostaneme jenom jeden barák. Takže... Jo, já to udělám. A potom si tady udělám kovárnu. Jo, a uděláme si nějaké jestřábí letce. Protože tohle to nám ty letce dá o úroveň dřív než tady tohle. Takže něco málo... Ty questy plním, to úplně to je sranda. Jantar, hej, je mi ten jantar k něčemu? Ariel, pokladnice. Teleportaci přes hluboké kořeny. Šedířová kmenové kameny, šedířová galerie. To je zase co? Strážní plošina. Jo. Takže tohle zase počítá. OK, ten quest se zrobí. Jak jsme měli 15 000 a už zase máme huby. A budeme potřebovat předělat nějaké jednotky. Budeme potřebovat tady toto, no. A teď je otázka. Kam dál? Já si myslím, že bychom měli vletět tady. Ale nejdřív se samozřejmě musíme vylečit. Bez toho to nepůjde. A úplně nejlepší je, že nemůžeme s nikým obchodovat. To je úplně vtipné. To je úplně vtip... Konfederace... Sildrator a kult rozkoši se spojili. Takže my teďko s tím máme společné hranice? Nemáme. Any army in a forest region can travel to another. But after traversing the deep roots, it will be some time. Show me a foe. Show patience. Dobře, jak tam pošlu vojsko, kdybych chtěl se podívat tady k loveckému maršálovi nebo k našim tady vysokým bratrancům? Jak tam pošlu? Nebudu to řešit, bo tam to vojsko pošlu, já se znám. Což teďko jako nechci, jo, úplně. No. Naběhneme sem. Propustíme driády. Q
Rozpustíme tebe. Protože příští kolo máme lepší jednotky. Počkat. Takže když... Dobře, už jsem zjistil, jak se to dělá. Nebudu na to klikat. Ne. Co bych tam s tím vojskem dělal, jako to fakt nechceš úplně. No. Jsme na tom teď relativně dobře, jo. Máme decent armádu, jako docela solidní. Budeme moct narubat tady tyhle ty borky. Oni mají docela velkou údržbu. Jsem se možná trošku unáhlil. Zároveň těch orlů nechci moc, udělám si ještě jedny. Jo, takže to nějak ještě nějak pošefujeme a možná ty kopiníky navrbu znova. Hele. Nagaron, válečná smečka, kovárna, karontkár. Slavnosti rovnodennosti. V Šedířové hájku jsme chytli vetřelce a přivedli jsme je sem, aby čelili spravedlnosti. Rozsudek je jasný, smrt, ale dřív, než jsme ho stihli vyřknout, navrhl jeden ze zajatců něco šíleného. Chce se vsadit, že vydrží hodinu bojovat proti válečnému tanečníkovi a kdyby vyhrál, přeje si volný průchod pro sebe i své přátele. Je to od něj samozřejmě drzost a nic tě nenutí, abys takovou sázku přijal. To by se nám mohlo hodit. Přijmeme sázku. Víš proč? Protože já si teďko budu verbovat ty. Válečné tanečníky. A... Jo. Tak, uděláme si dvakrát tyhle. Pak se jo, dějte se, oni začínají rovnou se stříbrnýma frčkama. To není vůbec špatné. Sice to vedeme pomalu jako blázen. Výzkum, ha. Jas. Pro všechny střelecké jednotky. To jsou dobré věci. Ale tady jdeme jako... Tohle to můžeme vynechat. Půjdeme přímo sem. Potom máme 10% pro LTP jako tu fyzickou odolnost a útok zblízka. Jo, tady jsou dobré věci. Ještě se uvidí. Tak, není žádný spěch. Musíme si dávat pozor na krysaky. Jo, a já jsem teďko byl v kovárně, že? Tam někde bylo... Čekaj, to bylo tady? Že jsem si snižoval cenu těch darů? Pasivní strážce. Kde? Já už sakra nevím. Tady to bylo. Tady to bylo. Tady to bylo. Si to tam napcháme. Scum. I will put you in the...
OK. To se nám zase jako vyřešilo samo, co... Parada. To se nám zase vyřešilo samo, jo? Oni si to, a oni si to tady zabrali, tak jo. Hele... Nic proti, my si půjdeme sem. My si půjdeme sem teďko. Střelců mám dost, jste v pohodě. Chceme jedny orly. Nebudeme mít full vojsko. Ale to zase tolik nevadí, jako no, vadí mi to. Já chci full armádu. Třeba vylepšit tady strašnou spoustu věcí. Jako fakt strašnou spoustu věcí. Nicméně tohle to bychom měli splněnou, takže... Dutina, co to zase je? Dutina. Ah! Nevím, proč mi napadlo, že to bude zrovna tohle to. OK. Viděl bych to, že si dáme poslední tak, to bude rychlovka. Tyrok, jo jo, jen se tam řešte mezi sebou, jestli aspoň nebudete všímat. Tak to, takže, dar od pana Diáha. Získáš mocnou zbraň, nová zbroj, nový kouzelný předmět. Novou zbraň. Dračí kobí, pro nás je zbraní útok zblízka. No, nevím, jestli jak moc je to mocné. Ale každopádně ti to nacpem, jako víš co? Jo, tady jsme mohli mít... Tady jsme mohli mít strašnou spoustu věcí. Mladý jelen. Necháme to zatím tak. No. Doverbujeme si ty jednotky a já si myslím, že půjdeme tady proti... Ještě bychom se na to mohli vykašlat. The forest protects. The forest provides. Víc? Já se tam stejně nedostanu na dva tahy, jasně no. Takže ono to je celkem jedno. I am content. I am bored. Itching for fresh battle. Oni ti vznešení elfouni se neumí podkopávat. Takže oni buď půjdou tady horem. Tady... No, oni můžou jít tady, teoreticky, že jo, já se tady taky dostanu, a my se podkopem. A bude to lepší, to znamená, uděláme si další dvě borce, i když počkej, ha. To je těžko, jakože tady... Tady je každá drahá, hele, asi propustíme tebe. Vyřešíme to šalamounsky. Dáme si 4 a 4. Král Šalamoun by byl na nás pyšný. No nic. Pro dnešek všechno. Díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.